Jeden, dělej, do Teď jsem to uklidil ten s tím, už je to tady zase. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Aha, dobre, ne? ideme si, není to dobré. Kde seš? Tady nahřejvám si chrbát. Pôjdeme do toho. Dva kliky. Tak jdeme, jo? Kamera, klapka, ticho na place. Ty se připrav z té vody, jo? Přineste mu ručník nějaký pak, ať se rychle otře. Tak ahoj přátelé, já vás vítám u nového dílu. Tentokrát se nacházíme venku, vidíte, že nám krásně sněží, máme tu krásné zimní počasíčko. A přátelé, dneska to bude speciální díl, protože jste si hodně psali o to, že už vám nechutnají klobásy jen tak s hořčicí a s kečupem, uzené maso, že už se to nedá jíst jen tak jako s rohlíkem. A já jsem si na to dneska zavolal mýho dobrýho kamaráda ze Slovenska, Braňa. Braňo, ahoj kamaráde. Ahoj. Ahoj. Máme tady Braňa, už jste ho viděli v našem jednom videu. To je úplně směs takových krásných chutí, sladký, lehce to pálí. Čich. Braňo, prosím tě, fanoušci strašně si píší o to, že chtějí klobásy, jak tady fermentované nebo obyčejný a uzený maso nějak zakomponovat do svého jídla nebo nějak prostě netradičně. Co kdybychom něco takového udělali spolu? Kľudne môžeme. Ja som sa na to pozrel, keď si mi to napísal, bol som veľmi taký zaskočený, že čo vymyslím, ale potom som sa rozhodol, že niečo určite vymyslíme. Máme tu z celého sveta recepty, teda super. Z 3 častí. Máme tu Ameriku, Švédsko a máme tu klasickú slovenskú, alebo aj českú, tak klasiku zo zeli. Tak hele, na to se moc těším a doufám, že mě zaměstnáš, protože mě už svrbí ruce. Samozřejmě. Vrhneme se na to. Pojďme na to. Pojďme na to. Tak Braňo, prosím tě, já jsem si tady připravil pro tebe. Je to náš školní recept, je to hovězí klobása fermentovaná. Samozřejmě, přátelé, všechny tady ty 3 výrobky najdete tady nahoře v popisku. Ne v popisku, znova. Jak se tomu říká? V rohu. Tady dole v rohu. Jdeme. Okay, jdeme. Potom, prosím tě, paprikou klobásu a samozřejmě hovězí uzené maso. Všechny tyto recepty najdete tady nahoře v rohu. A Braňo, prosím tě, čím začneme? Začneme hovädzou sušenou klobásou. Tak Braňo, pojď ochutnat. V této zimě by byla lepší teplá klobása, no. ale dobré, ne? Je to parádne, parádne. Prvé, čo ťa poprosím, nakrájať na drobné kocky klobásu. Kousky nebo kostky? Kostky. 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 To jsem zvědavý, jak udělat z klobásy kostky, ale no. Dobré, musí sa snažiť. Tak řekni nám, co tady vyrábíš zatím, prosím. Ja zatiaľ vyrábam zemiakové cesto na ňoky. Potrebujem si popučiť na drobno zemiaky uvarené. Brambory pro naše fanoušky. Brambory. Tak. V tomto počasí to budeme mať trošku komplikovanejšie. Přátelé, kdybyste chtěli, aby Braňo se šel vykoupat aj se mnou, tak tam musíte dát 10 000 lajků a aspoň 1000 komentářů. To je výzva, ne? To je výzva, to sedí. A doufám, že to bude rychleji, protože aby to nebylo až na jaře, až bude teplá voda, to nemá cenu. Ja ťa teraz poprosím slaninu nakrájať tiež na drobné kocky. Všechno? Zhruba taký istý pomer. Ano. Ja zatiaľ pridám do cesta To je ta naše slanina, kterou jedno jsme vajíčko. dělali. Přátelé, kdybyste neviděli ještě video, jak jsme dělali slaninu, tak to uvidíte tady nahoře a můžete si kliknout a podívat se na toto video. Ja medzi tým si do cesta hodím vajíčko, použijem hladkú múku, snažím sa vymiešať cesto. Vypadá to na takové zdravé jídlo, co, Braňo? Je to také nezdravé jedlo. Jo. Teraz ťa poprosím medzi tým, ako ja dochutím cesto, pokrájať ešte kapary. Okay. Kapary takých 10 do základu.
Nám sa už pekne tvaruje cesto, konzistencia cesta. Je tam led. Je to zmrzlý. Na drobno úplně, jo? Jo. 10 kousků jenom? Áno. To potrebujem iba do základu, na 2, základnú 4, chuť. 6, 8, dobrý. A než se klepu, nebo... Ja neviem, či tu mám sneh alebo múku. Tak prosím tě, okurky si chtěl, jo? Okurky, Uhorky? áno. Kolko? Zo 5, tiež na drobné kocky. Co říkal? 5 na drobné 5, kocky. OK. Kostky, jako. A tu řeřichu? Ze žichu. A je sranda, co? Já mám hodně kamarádů na Slovensku a myslím, že to jsou fajnoví lidi. Aby boli ešte tvoji kamaráti aj po tomtom. Moji fanoušci, polovina minimálně ze Slovenska, tímto je všechny zdravím, protože jsou opravdu úžasní. Jak to budeme dělat na drobno? Na drobno. OK. Má to výhodu, že to samo seká. Ta zima. Varíš aj doma? Vařím Priateľke? doma to, víš, že jo. Pořád. A čo dobrého varíš? Čo máš najradšej? Stejky. A jaký řízek. Žízek. Řízek, ano. A aký žízek? Kuřecí. Ja mám Ne, najradšej ne. holandský. Vepřový. Ja holandské. Vepřový řízek, to je tam moje. No, to nepřál nikdo. A z čoho robíš? Z krkovičky alebo Krkovičku. kare? Jednoznačně. Ne kare. Kare ne? Kotleta, to ne. Jo, Je suchý. Je suchý jak cesta. to máš pravdu. Krkovičku. Cesto mám pripravené a nechám si ho oddychnúť chvíľu. V teple. Nechám si ho teple. trošku v chladničke oddychnúť, alebo aj vonku a pustím sa do ďalších príprav. Přátelé, jenom -5, je v pohodě. Hele, Braňo, výhoda je... Poslouchej, nesměj se tomu. No. Víš, co je výhoda? Že když se řízeš, tak se bude potečet ani krev. Jaká je zima. Tak No. jedem. Uhorku, co jsi to chtěl? Mrkev, nebo co jsi to chtěl? Ďalej budeme krájať šalotku. To neumím. Šalotku úplne To najemno neumím, musíš. já neumím krájet cebu. Ale jasné, že Takhle, vieš. jo? No, Jsem na se nikdy polku. naučil, no. A teď to nakrájíš nějak vždycky, ne? Presne tak. To jsem To viděl. najtenšie. To dělal Láďa Hruška, znáš Láďu Hrušku? Znám. Ten to točil. Ty kecá, říkáš, že ho znáš, že jsem se jako... Všechny znáš takhle, jo? Ne. Ne, Všechny ne. to řekl jenom tak. Na koho jsem se tě dneska tak, ty všechny znáš, člověče? Tak Se klepou. všeobecný prehľad. Hele, a takhle úplně, jo? nie, ešte nie. Ešte si ju musíš podrezať To jsem na právě polku. nevěděl. Mám se podřezat, jo? Áno. Najlepšie by bolo nie seba. Ještě také jednou, jo? Jo. Tak. Já mám ten tvůj grif, no ještě. Možno ostrejšin môž by ti pomohol. Jsem si uříct teď palec. Ty. A co s tím zbytkem? Teď nevím vždycky, co To s tím musíš zbytkem. celé. No to neumím, ten Musíš zbytek. celé. To už není nakrojené. Musíš, však dokrojíš si to celé Kuchař mě nebude. a krájaš na drobno. Máme nakrájené všetko, máme nachystané. Krásně zasněžené A- i... Ideme sa pustiť do restovania a grilovania. Super. Už to otevře, ať je tady teplejš. Ohřej to tady trošku. Prvé, čo budeme restovať, bude slanina, ktorú si vyrestujeme, aby stratila tuk, pekne ho pustila a na nej si zarestujeme ostatné ingrediencie. Samozrejme, medzi tým, ako sa nám pekne vytopí slanina, rozdelíme si cesto na 3 časti a urobíme malé šúlky, z ktorých budeme potom krájať ňoky. Dáme si do misky, v ktorej máme múku, všetky ňoky, čo máme nakrájané. Jak Maďar som to povedal. To nevadí. Medzi Můžeš to tým, obalit, jo, takhle? jo, Aby se neslepili, jo? do vyrestovanej slaniny, ktorú máme, ideme hodiť šalotku. A few moments later. Nahřejvám si chrbát. Je to příjemné. Martine, dobře jsi to zařídil. Kde seš? Tady nahřejvám si chrbát. Už jdem, akce? Asi jo. Môžeme. Môžeme, jdeme. Jdeme. Nekouří se mi ze zad? Na odkrojenom trošku sádla dáme do grilu, necháme rozohriať
Na tom si opečieme zemiakové ňoky. Jo. Takto naukladané ňoky si necháme cca 10 až 15 minút restovať. Teraz do vyškvarenej slaniny a opečenej cibule vložíme kapary a kyslé uhorky. Takže po tých 10 minútach si otočíme ňoky, aby sa nám opiekli rovnomerne z každej strany. Pokračujeme s omáčkou, do ktorej vložíme samozrejme našu hovädziu klobásu. Se sněhem. Se snehem. Tam si dáme česnek. Hořčici, kolik? Tak na polievkovú lyžicu Je to tam. popepříme. Jak? Pepr. Ještě to řekni jednou. Dáme pepr. Trošku vody. Ještě jsme na horách, že je tady krásný ovzduší a krásný sníh. Opečené ňoky pekne Možno sú teplé. dáme do našej pripravenej omáčky. Drobno nakrájame kôpor, ktorý vložíme na koniec do omáčky, aby to pekne prevoňalo. To je taková zima, že to krájí samo, ty vole. Tak co, šéfko, dobré? Paráda. Nakoniec dáme nakladané horčicové semiačka. Trochu koreňa ešte. Okay. A máme hotovo. Dobre, náš finálny produkt si môžeme naservírovať. Krásně to voní, ale tak Tu ukaž. som veľmi rád, že ti to vonia. Takže máme to naservírované a ostáva nám posledné. Môžeš to ochutnať. Můžeme ochutnat, tak pojďme do toho. Vypadá to nádherně. Já se naberu i s tou klobásou. Ta voní, ale to krásně voní. To je bomba. Víš, proč je to tak dobrý? Takový ta klobáse přece ne. Ne, je to úžasný, ale fakt ty chutě se krásně spojily. Krásně vánočně to vypadá. Tady zasněžený jsem ještě neměl nikdy. Já jsem se ještě, to je super. A jdeme na Je další, to bomba. Ideme na ďalší na další recept. chod. Super. Tak a teďko tady máme toho hovězí šunku. Co uděláš s ní? Ideme urobiť sendvič na štýl pastrami, do ktorého použijeme kyselé zely, nakladanú okurku a horčicu. Super, tak se do toho pustíme. Chceš to nakrájet? Na slabo? Áno, Dobrá. poprosím ťa. OK. Jede, dělej, do To má na Matyho, ne na tebe. Pojďme. Šimon, pojď. Teď jsem to uklidil ten sníh, už je to tady zase. 12 seconds later. Střih. Tak a jedeme co teda? Takže ideme náš pastrami sendvič. Do základu budeme potrebovať samozrejme kyselé zely. Aha. Takže urobíme si nadrobno zase slaninku nakrájame a na tej vyrestujeme kapustu. OK, kolik chceš tí slaninky? Tej slaninky cca 100 gramov. Dobře, dobře. Už je trošku zmrzlá. Sa ti bude dobre krájať. Zas to vydrží, no. Ty máš ten už pro leváka, víš? Ja medzi tým rozbalím kyselé zely. Použili by sme aj nálev z toho, Aha. Tak dám to teda, ak nebude zmrznutý. dám to škvařit, jo? Áno. Do vyškvarenej slaniny pridáme kyslé zely alebo kapustu.
Tak, medzi tým, ako sa nám restuje kapusta, môžeme si nakrájať na tenké plátky uhorku. Aha. Vylosujem. Jemne zmrzla. Má tam taký krusty. Stačí jedna nebo dvě? Takhle jenom, jo? Áno. To oklepu toho sněhu. Řekni, šéfko, jestli je to dobře. Vyzerá to dobré. Určitě mám. Ešte dve ťa poprosím. V hrnci sme mali malú ohrevnú plochu, tak sme prehodili kapustu na platňu v našom grille, kde opečieme rýchlejšie kapustu a dostane tým sladšiu chuť. Je fakt zima. To zaslouží hned like, pojď ho tam. Tak pojďme. Dobre, čo my si ideme pripraviť je majonéza do nášho pastrami sendviča. Máme to tady vyrolbovaný nejdřív. Máme rolbu. Máme rolbu. Já už si připravím jak na zimáku. Poďme na to. Pojďme. Braňo, já si jenom trošku napiju čaje. Jasné. Kdyby si nechtěl pít takový ložkový hrničku, jako mám teď já, mrkni se na náš e-shop, mám tam krásný hrničky, Mr. Válek. A i na Slovensko ti můžu poslat. To budem veľmi rád, keď mi pošleš. Takže dole... Samozrejme zadarmo, nie? No to bude zadarmo. No. Dole v odkaze, dole pod videem bude odkaz, přátelé. Tak pojďme. Poďme si pripraviť našu majonézu. Samozrejme. To už je připravená. Použijeme 4 lyžice majonézy. Ano. Sol. Korenie. Kolik? Kolik? Musíš koukat na mě. Já tady solím a ty nekoukáš. Šipku. Počká, já zhrnu ten sníh. Tak, pojďme. Potom tam pridáme med, ktorý máme rozmrazovat v teplej vode. Čím to mám míchačičkou, jenom? Áno. Kolik, řekni si. Tak za polievkou lyžicu. To je zmrzlý. Není to odříznutý ještě. Můžu si dát trošku medu do čaje? Kľudne môžeš. Polivkovou žici, jo? Áno. Tak, dobré. Tak. A nasekáme do toho... To uděláš ty, to by to jde rychleji. No. Kučeravú hňačku, ktorá je jemne zamrznutá. A hlavní výhoda toho je, že to je pořád zelené, když je zamrznutá, viď? Tak. Tak, já si dám tady ten medový čajík. Nechce čaj taky, Braňo? Ďakujem, neprosím si. si. Práve, nám je teplo. Ale přátelé, podívejte se na nohy zvukaře, jaké má krásné nohy. Pojď se tam, pojď se. Toto uvidíte jenom na našem kanále. To až moc? Není, musí byť pekne petržlenová. Nastruháme cesnak. Domíšíme. Premiešame. A pridáme semiačka horčice. Medzi tým, ako sa nám kapusta dokončí, nakrájame si chleba. Tady je maliku prituhnutý, viď? Ako moje ruky. Výhoda, že když se řízneš, neteče krev. Niečo podobné. Nakrájame jemné, tenké plátky, aby sa... To ti to brousil, ty Jo, už jeden stačí. Měl jsi to v myčke? Tak. Dobre, pôjdeme do toho. Tam, do grillu. Pojďme si udělat dva kliky. A few moments later. Tak Braňo, co tam tvoříš? Už mám hlad. Pojďme. Vlastne kapustu už iba dokončíme, dochutíme. Čo znamená, dáme na vrch med, sol a pepř. Môžeme ísť na to? Môžeme.
Paráda. A teraz to zamíchame. Necháme tam rozvoňať med, aby med pekne rozvoňal a vybereme to. Kapustu máme hotovú, vybereme si ju a jediné, čo nám ostáva, je opiec chleba a skompletizovať sendvič. Super. Hej, po snehu. Si tam taký ten sníh mohl nechat na tom Slovensku. V těch Tatrách tvojich. No, tiež ozaj. Kiež by tam bol. Takže chleba už máme hotový. To je ten kváskový, jak si přivez. Áno, to máme vlastne kváskový chleba. Z Trenčanských Teplic. To asi nie. A kdo je z Trenčanských Teplic, napište nám do komentáře. A poďme. Môžeme natreť našou majonézou. Pořádně natíráš, ale. Aby to bolo šťavnaté. To bude bomba. Natrme iba spodnú púlku. Ano. Dáme tam hovädziu šunku od teba. Krásnou. Kolik, tak to nám dávaš, tak víš? Čím viac, tým lepšie. Dobré. Může být tak? Ešte. Ještě je dobré. Dobré. Ještě? To bude stačiť. Tak. Dobre. Teraz tam dáme naše opečené zely alebo kapustu. A navrch dáme uhorku alebo okurku. Sa už naučím pomaličky aj po A vašom. já i slovensky se učím, no. Je to krásný. To mě baví takovýhle díly. A celé to zavrieme a rozkrojíme. No to je pastva pro oči, hele. To je nádherné. A máme hotové naše pastrami. Zlatá naše škola, ne? Řekni. Tak. Zlatá naše škola, co? Tam nebyla taková zima. I když byly otevřená okna. A pojďme. Poďme ochutnať. Tak prosím teda, já to okoštu, pojď taky, pojď. Ty bláho, to je nádhera. Za mňa dobrý. Paráda. A musím povedať, tá šunka je fakt výborná. Děkujeme. Děkujeme mnohokrát vyřídím našim žákům, kteří to vytvářeli. Super, ale. Já to teda dojím pomalinku. A co si uděláme ten třetí recept? A tretí recept ideme urobiť taký hodok. Házej po nás ten sníh, prosím tě. Aj, dobre. Nevadí, pojďme. Tretí urobíme hodok z tej vlastne tvojej paprikovej klobásy. Super, tak jdeme na to. Poďme na to. Já jdu otepát to sníh rychle. Sme dostali možnosť si vybrať nejaký ten meš na dochutenie našich majonéz. Vyťahol som si meš z Caroliny Reaper, keďže vieme, že Honza má rád štiplavé. A ako posledné pripravíme z tvojich klobás hodok. Hotdog, super, tak to jsem ještě z mojí klobásy neměl, ale. Tak tady máš dvě. Možná jsou trošku přimrzlé. Sú akurát, Jo. nie sú ani zamrznuté. Ideme aj ochutnať, aká je aj samostatná. Samozřejmě. Tak nech sa páči, rozkroj. Budem sa tešiť. Takhle podélně chceš, jo? Áno, Na grill a my si rozkrojíme a my kolečko. si rozkrojíme kolečko. Tak. No pojď se na to mozaiku, není to nádherné? Je Nádherné. libová teda hodně, jo? Dobrá, viď? Veľmi chutná. Ešte- Ale ešte- máš pravdu, je trošku primrznutá. Je, malinko. Dobre, s týmto môžeme ísť na grill. Na grille ho necháme cca 10 minút, medzi tým si urobíme salsu, ktorú si urobíme z koriandra, paradajok, červenej cibule a paprik. Všetko potrebujeme nakrájať na drobno. Dobré. Umytý to je, viď, jsme říkali. Umytý to je od Tak snehu. jo. Vlastne medzi tým, ako Honza kraja a zahadzuje papriku, Náhrubo byla. si pripravíme meš. Ešte raz. Aktuality, bílé aktuality. Toto bude na Silvestra.
Jedeme. Medzi tým, ako Honza nakrája papriku, my si urobíme v miske zálievku na salsu, ktorá sa bude skladať z chili salsy, ktorá je z Carolina Reaper, ktorú máme rádi. Tu ja mám najradšej tuhle. Lebo chili sme už varili však, takže hlavne opatrne. Ochutnáme ju? Môžeme, není problém. Môžeme. Tu mám nejradši tuto. Příplatky budou nějaký. Ty vole. Je to neotvorím. To je nádherné. Oh. Já ji znám, já to používám často. Ježiš, mi trošku ušlo. Se toho nebojíš? To je pre teba. Ne. Já si nandám sám, já už jsem dobre, plnoletý. tak dneska ochutnávam prvý ja. Ty vole, on to dá celé. Ale to je príjemné, oproti tým mešom to není až tak výrazné, ale nabieha. Fakt je to chutné. Škoda, že si je z téhle strany, já si dám jenom takhle na žičku. Ale on není to až tak jako silný. Je to dobré, Dá sladké. se to. Já je říkám, já ji znám. Za chvilku budou plameny z pusy. Dobre, v tomto počasí sme sa trošku zahriali. Tak, Môžeme pokračovať v pripravovaní naše omáčky. chimichurri. Dobrý, ne, zase neblázni. Neboj sa, všetko pod kontrolou. Vlastne do zálievky si pridáme chili a olivový olej, ak sa nám podarí odostať z tej fľaše. Poprosím limetku. Jedna stačí. To bude naozaj silvestrovský díl. Do zálievky dáme aj limetovú kôru, limetovú šťavu. Dúfam. Skontrolujeme si klobásy, ktoré si poobrácame. Vyzerajú nádherne. Necháme ich ďalších 5 minút. A vlastne medzi tým si už dopripravujeme celú salsu. Dobre je to. Bardzo dobrze, bobře. Driftéři. Driftéři. Do zalievky nastruháme cesnak. Ty vole, ja mám zmrdlé prsty. To je jenom o tom, to je jenom pocit, říkal Martin. To nám bude stačiť. Chvál mi to. Vyzerá to nádherne. Posledné, čo nakrájame, je koriander. Půlku? Nebo všechen? Všetok. Se to nebojí panáček. Přátelé, pokud... To je zvěrka. Nestej se tomu. Přátelé, pokud bude 1000 lidí brzo na Hero, což už brzo bude, jsem koukal, tak samozřejmě budeme tady vařit s Braňou bez trička. Je tak? Môže byť, ja som za. Pome. Druhý pokus pridávania oleja. Ano. Parádne. Potřu nůž. Pridáme jemne soli. Už som dával. Okay. Pridáme korene. Sol. Maldonskou. Maldonsku. A zamiešame. Páči sa. Ďakujem. To hraje barvama, Braňo, úplne. Je to nádherné. Medzi tým si nakrojíme rožky. Alebo ich dáme najprv zohriať, počkaj. Lebo to nenakrojím v živote. Popečieme rožky a fajront. OK. Nakrojíme si rožky pekne z vrchu. Otvoríme si ich a dáme si ich opiec do grilu.
Medzi tým si vyťahneme klobásy, ktoré voňajú nádherne. To se ti řekne, ty. Vidíte, co pro vás děláme, milí fanoušci? To je o zdraví dneska. Dejte tam hned ten like, to se dneska zasloužíme opravdu, ale opravdu. Si dáme medio čaj. Přátelé, tento hot dog brzo bude ve vašich stáncích po celé republice, i Slovensku, i A v Evropě. akých? Všude. Když se může pro vás sekliha, tak proč ne my, ne? Je to tak? Když se může pro vás sekliha, tak proč ne my? Jdem se proběhnout. Dobre, môžeme? Vyťahneme ich a ideme. Vyťahneme si naše rožky, ktoré máme pekne opečené a otvorené. Môžeme ich namazať našou majonézou, aby vynikla chuť viac tej klobásy a tej salsy chimichurri. Prosím tě, Braňo, mohl by si říct, že to není placená spolupráce s Hellmann's? Není to placená spolupráce s Hellmann's. Ale kdybyste chtěli, ozvěte se. Ale kdybyste chtěli, tak ozvěte se nám. Nějak se domluvíme. Jsem samozřejmě levnější než těhotný kuchař, takže se ozvěte. Na natretú majonézu vložíme klobásu. Na klobásu môžeme dať chimichurri. Kolik Ľudne. asi tak? Nešetri. Na to přímo, jo? Jo. A vlastne zastruháme cheddar. Ano, přátelé, je to opravdu cheddar, ne Aidam 30. Je tak? Je to cheddar. Jenom přiznej, kdy jsme ho kupovali za ty Írsky prachy. cheddar. Tak. To je taková zima, že to ani nejde strouhat. Viď? Se drolí spíš. Se klepe Braňu. Ja som poviem, je zima. Ten rohlík nebude křupat, že je křehkej, ale že zmrzlý. Dáme poriadnu porciu síru. Nech to má grády. Posledné, čo urobíme, zapečeme si cheddar na hot dogu. Pekne, aby sa nám rozstavil a doplnil. Kurňa, abych si dal něco dobrýho. No až kameruješ. Im trvá. Teplo vypadá jinak, viď? Je taky u vás v Tatrách taková zima? Je, určite. Tak jdeme do toho, nebudeme to protahovat. Pojďme to ochutnat. Budeš to řezat? Nebudeš. Pohodě. Pojďme. Ty bláho, ale to úplně. Nevím, jestli to křupe, že je to jako křehký ten rohlík, nebo jestli je zmrzlej. Tak tohle je to nejlepší nakonec, ale to je bomba. Geniální český rohlík, klobása naše, chimichurri, bomba. Nech sa páči. Tak to môže chutiť aj hot dog. Je to bomba. Přátelé, byste chtěli s náma video, ještě nějaký, napište do komentáře, jestli to takové zimní video. My to ještě třeba jednou průbneme. Tento rok možno ešte stihneme. Pokud se vám video líbilo, zapomeňte tam hodit like, odběr a zvoneček, ať vám neoteče další pěkný video. A my tady máme ještě nějakou prácičku s Braněm, takže mějte se hezky a Poďme sa zohrieť. pome. Ahoj a děkujeme. Čauko. Nově máme na e-shopu i moji oblíbenou značku nožů, protahovačku a samozřejmě moji oblíbenou ocilku. Takže teď už budete jenom ostří hoši. A je to všechno na e-shopu obchodmistramalka.cz. Ahoj.